Vítejte u cenového zpravodajství z dánských supermarketů a stánků. Jmenuji se Zuza Pigeon a nedávno jsem se vrátila ze super výletu do Kodaně. Víš, kolik stála tyčinka Bounty v tomhle obchudku v té večerce? 57 korun. Dobrý, ne? Pěkný. To máš u nás dva číze. Jestli se chystáte do Kodaně a nemáte neomezený rozpočet, tak vás určitě zajímá, kolik tu asi tak zaplatíte za potraviny. Šunka 13,50 dánských korun. To by ještě šlo. Jsme totiž v diskontním řetězci, který spadá pod skupinu Coop. Tak co si koupíme dál? Mrknem do sladkýho. Hele, metro desert. Za 12 dánských korun. Co to máš? Šunku. 140 gramů tý nejlevnější šunky 11,95. Bageta 14. Ano. Už běžím. Celozrnej žitnej chleba 7,75. Sýr feta 200 gramů 21,95. Míchaný alkoholický nápoj 10 korun. Ale to jsme pořád v levných potravinách. Teď už vzhůru do ulic Kodaně. Tady se podíváme, co je na menu přímo v centru. Fish and chips 179, cheeseburger se slaninou a hranolky 159, grilovaná svíčková 268, slávky a hranolky 179. A tady vedle v restauraci jsou ještě o trochu dražší. Třeba takový žebírka s koleslavem a hranolkama jsou za 259. Teď přeskočíme do rychlého občerstvení. Cena hotdogů a párku v rohlíku je 45 dánských korun. A připlatíte si, pokud si dáte jiný než klasický párek. Párek s bramborama Upgradelay z vepřovýho na hovězí je za 55 dánských korun. Mrknem se i na ceny kávy u stánku v botanické zahradě. Jedno espresso 30 dánských korun. Ale vypadá spíš jak dvojitý. Třeba půllitrová voda u stejného stánku stála 25. Vítejte v Refenu. Dál se podíváme na ceny na největším street food marketu v severských zemích. Zakotvili jsme tady u řeckého stánku. Gyros pita tu stojí 89 a v meníčku s hranolkama a omáčkou pak 125. Ochutnali jsme i tenhle rybí burger z jiného stánku. Ten byl v menu za 125 a už tady vám prozradím, že to byla jedna z nejlepších ryb mýho života. Jestli se chcete podívat na to, jak nám tu chutnalo, nezapomeňte si pustit i moje druhý video z Kodaně. Jsou tam navíc i tipy na ty nejpamátky a atrakce, které nesmíte v Kodani vynechat. Co tu mají dál? Fish and chips v menu 129 dánských korun a langustíny za 149 dánských korun. A velký čepovaný plzeňský pivo na tomhle marketu stojí 60 dánských korun. Teď se přesuneme do běžného supermarketu Fotex. Salát za 20 dánských korun. Hele, můj oblíbený bulda, který stojí tak 75 korun. Za instantní polívku nic moc. Jestli se bojíte mít doma majonézu mimo lednici, tak tady je zrovna 30 stupňů v tom obchodě, takže se asi bát úplně nemusíte. 400 gramů majonézy z vajec z volného chovu, 28 korun. Mozzarella Galbány malá je za necelých 20 dánských korun. Vítejte u nás doma. Sladká limoška Fax Secondi stála 12,50. Skvělej název. Na hotelu máme malou kuchyňku a můžeme si tak něco rychlého ukuchtit, což je super. Kodaň se pravidelně umisťuje mezi nejdražšími městy světa. V posledním žebříčku Economist Intelligence Unit je Kodaň na 8. místě mezi nejdražšími městy pro život na světě. Průměrný měsíční plat v Dánsku v roce 2024 je prý téměř 160 tisíc korun hrubýho. Nakonec se podíváme ještě do 7-Eleven na letišti. Wrap s kuřecím stojí 59 a půllitrová voda 30 dánských korun. Jaký nejpamátky navštívit a co v Kodani ochutnat, i když nemáte velký rozpočet, to se podívejte v minulém videu z Kodaně. V dalším videu se pak podíváme do Švédska. Jestli se ti video líbilo, nezapomeň dát like, tak zase příště. Ahoj!